Когда я умер, с моря выл нордост, тротуар горящий мой погост. Когда я умер, сметая слезы, обрушилось море. Все погибло, когда я умер. Остались только кошки и совы, и акулы, как и степерые рыбы, вышли на берег, как собаки. Как собаки сбились стаи, сбились стаи, жрали негров. Когда я умер, когда я умер. Выл нордост, петар горящий мой погост. Когда я умер, некрофилы откопали Цоя, небрежного сына и иконы, и заплакали иконы. Когда я умер, меня крестили помимо воли. Забыв о Одине и Торе. Когда я умер, с моря выл нордост, тротуар горящий мой погост. Когда я умер. Tady ten pán nám to řekni. Dal to na nahrávání? Jo, já nevím, podívej se. Jo, nahrává. Jo. Tady ten dobrý pán nám poskytl ubytování zase. Utekl z pohodlí. Utekl z pohodlí, utekl z Německa tady do Ruska. A má to tady úžas, tady fakt moc pěkně. Zachraňují psy a kočky zběhle po ulici. A zachránila i nás. Nás tež odchytl na ulici. Nie tylko kočky, i sobaky, i tože lidi. Da, da. A menší. Takže jako aj takoví lidi utíkají z takového pohodlí, jako je v Evropě. Ale mají to tady hrozně pěkné. Mají vlastně tady saunu, baze, no. Všecko, pěkný baráček. Baňu, mají baňu. Všechno mají tady. Je to moc pěkné. No. Já to tady tak projdu jenom. No, projdu. Jsme strašně rádi, že ne, tady Tomas. Všechno. Nech to mají plno prostu, tu mají. Mají to tu pěkně.
zomkla. Aba, tady máme mašiny. Aba tu vás se slyšel. Neskutečně, že lidé jako prostě z Evropy utíkají tady do Ruska. Tady do takového domečku, že Rudo. Utíkají od pohodlí, serou totálně na všechno, na všechny systémy a tak dále. A tady prostě mají klid. A nacházíme se jako na Kavkazu, jsou tu všude kolem lesy, hory, neskutečné. Krásná příroda. No a tady to je ten jeho domeček. Spousta koček, pejsku zachraňuje. Je to dobrá, jsou to dobré duše. No, nám tady nabídl garáž, kde máme motorky vlastně. Všechny, že jo. Dáme teďkou, no a pojedeme do města. Protože na mojí motorce odešla spojka. Mladěvi už druhé brzdové desky odletěly ze zadku. No a je třeba dokoupit díly a pak můžeme pokračovat směrem Astrachaň nebo Makačkala, Astrachaň, Kaspické moře, Volgograd a dál pokračovat v naší výpravě a poznání tady v Rusku. Opravdu si živé lidi jsou totálně jiný než Evropy, to je prostě jako 100%. Zastavíme kdekoliv a okamžitě stojí auta, lidi přicházejí, tady se si chcou pomoct, si chcou pomoct a tak dále a tak dále. Co se týče jídla, tak o tom není žádná diskuze. To jídlo tady je úplně jako to všechno voní, všechno chutná. Není to jako v Evropě, tam nás pak krmí jenom hnojem chemickým, asi tak bych to pověděl. No. Takže takhle, no. Tady ve vesnice, takové, tady soused má svůj kamion, jezdí si sám do pohody, neřeší nic, žádné ty. Takže jako, je to tak, no, tak potom dalšího reportu, zaraz jo. Спросил я у старых корсаров, почем гарпуны на ширанов? Мне главное с улыбкой жуткой со шрамом. Takže opět se sedem tady ze spojkou, tentokrát na mojí motorce. Podařilo se nám přehnat lamely. Vlastně Ruda musel jet do dalšího města. Trvalo mu to hodiny, ale fakt hodiny, než se dostal. Před chvílí se tu prohnala extrémní bouřka zase. Jsme měli strach, že třeba jakože nedorazí nebo tak. Protože jak starý něco prožene, tak to stojí opravdu za to. No, lamely mám už sazené v koši. Železa byly trošku připálené, to je fakt, ale měli jsme ještě dvě sady použitých spojek, včetně želez, tak jsem z toho povybíral, co bylo dobrý. Proměřil jsem to, koupil jsem v takovém místním malém městečku, nevím, zhruba asi 15 km odsaď, šupleru, abych si to mohl proměřit všechno. Proměřil jsem, měli jsme ještě jednu sadu pružin, ty jsem tež proměřil, dal jsem tam ty nejlepší. No, v některých byl rozdíl až 1 mm. Byly promačkané, takže co můžu říct, že Lukas mě docela zklamal, teda. To jako je fakt. Značka Lukas a její pružiny, to je jako kdybych smotal na prstu drát z plota. Asi tak bych to řekl. Totální hnus. Protože to jsou druhé pružiny, které vlastně měníme. Měnili jsme od vládí na motorce pružiny. Začala mu klouzat spojka taky. Zhruba asi po téměř 4000 km a třech dnech v horách mu začala taky klouzat spojka. Ne, vlastně to jsme ještě ani nebyli v horách. To motorka vlastně ještě jela takové jak však šatolíny a cesty normálně. Jo? Ještě předtím, než jsme byli do hor, tak se měnili pružiny u něho, protože zkoušeli jsme vyměnit spojku všechno, furt to bylo stejné, ale ve finále jsme zjistili, že ty pružiny prostě
jsou k hovnu. A já jsem měl ještě jednu sadu pružin originálních Suzuki, které jsem měnil jako třetím za Lukase. A tak jsem mu je dal, dal je tam a bez problémů. Perfektně, spojka zabírá parádně, jede to všechno super. Ale teďkom už mi vlastně zbyly jenom ty zdrbané pružiny, které tam měl Vláďa. A já jsem si jako naivně namontoval taky od Lukase pružiny, než jsem vyjížděl. A mám pravděpodobně ten sam problém. Samozřejmě, jak to začalo jemně klouzat v tom terénu, v bahně, to člověk úplně tak perfektně nepozná. Takže jsem připalil plechy, samozřejmě i lamely. Takže spojka, dá se říct na odpis, na výhoz. No a jak jsme tady přijeli, že jo, zastavili jsme v tom takovém nejbližším maličkém městečku, fakt maličké městečko. A sotva jsme zastavili, trvalo to ani ne 5 minut a už zastavovalo první auto. Vystoupil kluk mladý a hned se nás ptal, pokud chceme pomoct, co se děje nebo tak. Ten klučina v podstatě nám pomohl ze vším, obvolal veškeré lidi kolem, až volal až do Krasnodaru a tak dále a tak dále. A ve finále se našli lamely v Krasnodaru. No a samozřejmě taky se nabídl, což není úplně blízko, je to nějakých 120 km nebo kolik. Jako tež ne úplně nějakýma luxusníma cestama. Se nabídl, že nás tam zaveze. A za tím člověkem, který měl ty lamely, takže nás tam zavezl, přivezl, nechtěl ani korunu. Nechtěl o tom ani slyšet. Spali jsme mu peníze, totální nezájem. Ne. Prostě byl rád, že nám pomohl, což není tady výjimka. Ještě se nám nestalo, že by po nás někdo něco chtěl nebo tak. Právě naopak, my se cítíme docela blbě, protože jsme tak zdegenerovaní z té Evropy a z toho, co nám spůl do hlav v Evropě, že prostě normální cítění, normálně fungování, myšlení lidí tam už vlastně nefunguje, že jo. A tady ještě jo. Takže furt nám to jako neleze v hlavu, furt to probíráme, jak je to možné, že lidi jsou taky tady takový a takový, ale je to prostě tak, tu jsou lidi jiní. Nemají tolik to, co třeba Evropani, nemají třeba Mercedesy a tak dále. Samozřejmě jako mluvím teďkom ne o velkých městech, jako třeba Moskva, Sankt Petersburg, Soči a další spousta velkých měst, tam myslím si, že jsou na tom daleko lépe třeba než Česká republika, o tom žádná jako. Takže takhle to dopadlo, lamely máme, plechy jsme nějaké zkompletovali, dávám staré pružiny, které se podložily ještě podložkama, které se museli trošičku upravit. Takže podkládám pružiny, je tam 2 mm extra. No a dáme to do cajchu a uvidíme, co se bude dít dál. Kluci jeli ještě tady, odjeli zase pryč. Další člověk je zase odvezl, samozřejmě totálně zadarmo. Ten nám dal dokonce střechu nad hlavou, je to Němec, který tady žije už nějak 15 let, taky utekl od systému, který je v Evropě. Bydlí vlastně tady v domečku, v maličkém domečku, tady vlastně jde vidět na Kavkaz, na hory a tak, jako fakt nádherné místo. Není tu moc práce, to je fakt. A jeho žena vydělává zhruba 22 tisíc rublů. Pracuje jenom ona momentálně a on jako dělá překladatele, ale jako práce není furt, že jo, to je jasné. Ale jako žijou si, jako v pohodě, nějak nestrádají, mají všechno, mají 10 koček, mají 6 psů, jo, takže prostě v pohodě. Soused vedle má svůj vlastní kamion, jezdí si se svým kamionem. Já tady ukážu, kde jsme, tady jako nějaké cesty nebo něco, to tady neexistuje. To je ta místní vesnička, jo, to je všechno, co tady je vlastně, jo. Tady jenom za těma stromama, tady už, vlastně toto je Kavkaz, jo, ale tam už jsou jako velké kopce, které teďkom zrovna nejsou vidět. Tady soused, který se živí jako prostě kamionem, je to jeho nakladák, taky si nestěžuje, v pohodě, tady si pomaličku dodělává domek a tak dále, no a ten Němec, to je od toho Němce domeček. Neřeší nějaké ploty nebo něco, prostě má domeček, má pěknou zahradu, má tu víno, dělají si víno, mají tam slepice, prostě klasika, prostě takhle si žijou tady. No, není to úplná hitparáda, to je fakt, ale z nějakého důvodu pravděpodobně utekl z Německa. Protože aby opustil takový luxus, jako je v Německu, to jako klobouk dolů, ale
asi věděl, proč to dělá, pravděpodobně. No, ženu má Rusku, a kterou potkal na Urale a žili taky na Urale. No a tak to tady vypadá. Takže asi takhle, no. Dáme docela jichu motorku, odzkoušíme. Doufáme, že to dopadne dobře, že to pojede, kluci se vrátí. Samozřejmě je nám strašně blbé, protože jsme tak naučeni, samozřejmě pro ně je to samozřejmost, prostě pomáhá sousedům, pomáhá dalším lidem, speciálně pocestným a dalším lidem. No a tady máme vlastně v garáži motorky uložené, to nám dal dispozici, tuhle garáž má tady nářadí různé a prostě všechno. Jako normál, elektrika tady je, všechno tu je, jako toho zase nejsou úplně jako nějací bezdomovci, jo. Nemají tu žádný luxus, ale takhle si žijou. Tenhle ten barak koupili za 500 tisíc rublů. 500 tisíc rublů je stál ten dům. Tady mají takový starý vagónek udělaný, v tom mají saunu, venkovní letní sprchu, protože tady nejsou kruté zimy, my jsme tady na jihu Ruska, takže oni tu mají v zimě zhruba 5 stupňů nad nulou. A v letě momentálně teďkom je tu tak typu tak 35, jo. Je pod mrakem, sice mrholí jemně, ale jemňučce, a tady mají rodinu. Tohle to všechno mají tady. Je to trošku úlet, jako na mě už docela dost, ale tak to je. Funguje to a je to v klidu, no, tady. Je to hodně v klidu. Takže do dalšího reportu větší zdar. Dneska, jako, jak se tomu říká, výjimečně nenadávám a nemluvím prostě. Nevím proč. No, takže asi tak nějak, no. Do dalšího reportu z Darasilu, pánové. Спросил я у старых корсаров, почем гарпуны на ширанов? Мне главный с улыбкой жуткой, со шрамом без левой ноги, сказал выбив рома из рога: зачем тебе это, сынок, зачем тебе это? Е-е-е. И сказал я тому корсару, что давно, еще в детстве, цыганка мне нагадала выразить седой кино.